Ahoj, děti, na straně 5 pokračujeme druhým cvičením. Čtete zadání, že ano? Je sice krátké, počítej. Tak co budeme počítat? A plus 9. Aha, příklady z písmenky, ale ono to tak není. Ona, ta písmenka, znamenají nějaké číslo. A rovná se 4, takže za A já dosazuji čtyřku a místo příkladu a plus 9 počítám 4 plus 9, což je výborně 13. Tak pojďme do dalšího příkladu. 11 minus a dosaďte, vypočítejte a řekněte mi výsledek. Slyším 7 a ještě něco společně. A plus 7. Dosaďte. Vypočítejte. Řekněte mi výsledek. Slyším 11. Překontrolujeme. Ano, tento sloupeček jsme udělali správně. No a ten zbytek, no ten čeká na vás. Takže prosím, přerušte video a nebojte, za chvíli si porovnáme řešení. Tak, jdeme na to řešení. První sloupeček 13, 7, 11 máme. Dobře, tak odškrtám. Druhý sloupeček. Dosazovali jste za B číslo 16. Výsledky 8, 18, 7. Za C jste ve třetím sloupečku dosazovali trojku výsledky 11 15 15 za D jste dosazovali 17 a vyšlo vám 8 18 11 máte výborně tak další cvičení za námi